Ahoj. O dva nahoru. Ahoj všem. Hezký strašidelný večer, už se nemůžu dočkat. Jej. Jsem se asi co toho vymyslela. Jsi nám easy, jo? Jdem se. Sedej. Jo, začíná to. Hey, it's Ethan. Ještě není tma, nic, je to dobrý. Press F. Ježiš, to je všechno, budu dělat F. Chci tam so many times. Ještě jednou. Nic. Už není cesty zpět. Jump it. Ne. Jump it. Tam. To bude dobrá polivečka. Nějaký dobroty. Je vnitřnosti. No mám husy. Ona má husí skoro z toho. Ale na jednu stranu mě zima, jo. Protože ti zima. Nevím. V lednici bude hlava, ne? Nebo něco takové. No, nečekám tam nic. Vítejte u nás doma. Prostřeno. Výměna manželek, tyjo. Úplně to vidím. Plíseň, všude, bordel, smrad prostě. Ten obraz je parádní, když má ta baba. Je takové to, když ale Slavko, namaluj mě. Ale Slavko, nejsi tak ošklivá. No. Sejmnout, jo. Já to tady nemůžu jako sejmovat, kdy já chci. Shit. No, takhle budu otvírat dveře, jo, že prostě do toho narazím. Pust do televize tu kazeta. Já vím, že se pak začne něco dít, to bude tak, to taky ten spínač, víš, taky sedm ten... Sedm dní. Když se začne něco dít. To není moc dobrá, moc hodná hra na jídlo. Shit. Takovýhle laciny ten, ty dostal. Já jsem posera, to je všeobecný fakt. Tak hraj ty mi posera. Já teoreticky můžu zasnout to. To webka zvlád. A to děláš ale na schvál, tohle to. Až, a jo, to by šlo. Žalář. Panenka, pojdej, bude mít radost. Tak čau, ráda jsem tě viděla po třech letech, ale já už musím jít. Já jsem to viděla, to načítací kolečko tam. Nejsme doma! Nejsme doma! FBI úplná, přesně tak. Tam zatloukl. Tam něco bylo! Že tam něco bylo. Já nevím, já jsem ho neviděl. Já to slyším. Já to nechci. To je Mia. Jak se vypla? Fuck are you, Mia? Týpek má dořezané ruce jak svině, ale má problém s tím, jaký co je mý. Tyjo, zázračná voda, dívej se. To jsou taky. It's okay. It's okay, it's me. Tyjo. I know you're going to hurt me.
Dávno. On je bez ruky. Ukáž? Nezabírá. Obručí na dobytek. Teď je přeříznu. No. Ruce prýt. Pacifik. Pacifik. No, už jsme dobří. Chudák policajt. F. Do I have your attention, boy? To je to pro boha za... Málem vyplu zlato jídlo. Pak bych šla přes ten most. Jsi ve venku. No, tady již půjdeš doleva. Kde je polulanej? Já jsem si řekla... Já? Teď už já. Ještě jsem se tím na jiný hlavě. Don't leave, Sheriff. Stay and visit. To nečekal nikdo. Znova jo, ty vole. Znova. Po druhý prostě. No mé do zadku se mi Vystačil střed do prdele. Báli jste se. The next day. Já se bojím. Tady byl safe teďkon. Pěkně. To je nějaká dobrota. Já se sele... Hej! Já jsem neviděla, že je pode mnou. Mě je za těma dveřma. Jo. No tak je tušení, tam je druhý vedle tebe. Jo. Já teď jsem měla fakt jako infarkt normálně. To vypadá, že by mohlo stačit. Do prdele! Kráso. Tak tohle byl v skutku vnitřní infarkt. Ano. Fucking password, right? Why don't you try 0814? Wow, pešák. Nemáme zbraň? Co mám teďka s tebou dělat? Brán! Trošku, ale nevím, jestli tebe nebo jeho. Jo, no. Bez dvojky. Hele, hele, holka. Stop it, Evelyn! To je šok. Ještě, že to vím? To je obsací. Suka.
Šáci. Teď jsme tam byli, ty jsi tam nebyl, kde jsi tam vzal? Ty vole, jsi se lekla! Padni na kolena a řekni, že mě miluje. Já tě miluju! Tady není hudba, nic nebude. Aha. To asi je skrutné. No to byla ale hnusná potvora. Tož pěkné. Jak to šlo? Vyhrali jsme. Vyhrali jsme, no. Znova Alepe, to ani náhodou. Už zase dlouho nechci nic takového hrát, tyjo. Kolikrát jsem udělal. No. Aha, to je for free. Not a hero. No však to tak jsou fešáci. Říkali, že je, no. Můžeš dát zítra. Posral. A s touto peckou se s váma loučím.